No takže ahoj přátelé, vítejte u dalšího videa. Dneska se spolu podíváme na to, jak vlastně koupit nějaký konkrétní ETF nebo nějakou konkrétní akci u XTB a jak se v tom orientovat. Já jsem vlastně zatím udělal jenom to, že jsem si založil účet a poslal jsem si tam nějaký peníze. My si spolu za chvilku ukážeme cestu od registrace až vlastně k jejich rozhraní, kde si můžete nakoupit právě nějakou akci nebo nějaký ETF. Já vlastně jsem tady zatím nic nekupoval taky, takže to pro mě bude první nákup a cokoliv na co cestou narazíme, tak se budu snažit nějak vysvětlit. Věřím, že tohle může pomoct hlavně třeba začátečníkům, kteří úplně jako neví, jak se v tom orientovat. Zároveň jsem si říkal, že by bylo docela fajn možná každý měsíc třeba tohle aktualizovat, udělat každý měsíc vlastně nějaký video, kde vložím prostě další peníze a budeme takhle pravidelně spolu investovat. Říkal jsem si, jakou částku tam dát úplně na začátek a jakou částku tam budu potom měsíčně nějak pravidelně posílat. A řekl jsem si, že na začátek tam dám 10 000 a pravidelně tam budu posílat nejspíš 3 000, protože mi přijde, že to je částka, která je reálná tak nějak pro většinu lidí. Samozřejmě se úplně nic nestane, když tam nepošleme každý měsíc ty 3 000, můžeme je tam poslat klidně, jak se nám bude hodit prostě, takže pokud to někdo nebude mít zrovna peníze, tak samozřejmě se nic neděje. Já pokud bych vynechal, taky se nic neděje. Ale řekl jsem si, že prostě pro nějaký jako informativní účely, tak tam budu posílat ty 3 000 měsíčně a za ty vlastně budu vždycky něco kupovat. Budu to nějak asi na měsíční bázi cca aktualizovat, sdílet a uvidíme, kam se vlastně takhle dostaneme. Přijde mi, že to je prostě fajn způsob, jak ukázat, jak to třeba reálně nějak může fungovat a co třeba nějak reálně očekávat prostě po nějaký době. Samozřejmě, kdo chce investovat víc než 3 000 měsíčně, tak pochopitelně to je čistě na něm. Kdo chce investovat míň, samozřejmě taky může. Já jsem vybral tuhle částku, protože mi to přijde prostě takový něco mezi, no. Ono teda já vždycky ze sociálních sítí mám pocit, že tady v Česku každý vydělává aspoň 60 000 měsíčně, ale jako samozřejmě to tak není a většina lidí nevydělává průměrný plat, takže prostě si myslím, že 3 000 jsou docela adekvátní. Tak já myslím, že dost bylo k úvodu a pojďme na to. Ještě jenom než se do toho pustíme, tak chci říct, že nejsem finanční poradce, tohle to není finanční poradenství. Vy si se svýma penězma nakládejte tak, jak vy uznáte za vhodný. Investování je rizikový a já nic nedoporučuji, berte to prostě jenom jako třeba nějakou inspiraci. No a než se na to podíváme, tak ještě jedna důležitá věc, která s tím souvisí, a to ta, že partnerem dnešního videa je společnost XTB, které teď noví klienti můžou získat akci zdarma. Stačí se zaregistrovat přes odkaz v popisu tohoto videa a při registraci hned u e-mailu uvést referenční kód akcie zdarma. Potom registraci dokončit a vložit alespoň 1 korunu. Pro víc informací se podívej do popisu tohoto videa. No tohle je důležitý vlastně kvůli tomu, že můžeš získat akci zdarma a taky kvůli tomu, že si ukážeme vlastně cestu od toho kliknutí na odkaz v popisu. No a tohle se vám zobrazí vlastně potom, co kliknete na odkaz v popisu. Je tady vlastně stránka o té akci zdarma. Vy pokud se samozřejmě chcete zaregistrovat, tak můžete dát takhle otevřít účet. Prokliknete se takhle na hlavní stránku. Tady můžete dát otevřít účet. Prokliknete se takhle sem. Tady dáte samozřejmě váš e-mail. Máte referenční kód. Tak tady můžete přidat právě kód akcie zdarma. Takhle akcie zdarma. Dáte uložit. A dáte si nějaké svoje heslo. Tady vlastně si přečtěte podmínky. Standardně prostě se zaregistrujte, potom musíte samozřejmě to odsouhlasit. Po přečtení pochopitelně dáte otevřít účet a potom už následujte instrukce. Já, jelikož ten účet už mám založený, tak to teď dělat nebudu, ale je to standardní registrace, řekl bych. Tak beru to, že registraci nějak zvládnete a teď vlastně tady už stačí dát přihlášení. My vlastně napřed se podíváme na profil investora, potom se podíváme na webovou aplikaci, přes kterou se dá právě už kupovat nějaký konkrétní ETF, konkrétní akcie a tak dále. Tak jo, tak jsme na profilu investora. Já teda úplně nevím, co tady všechno budu zamazávat a co ne. Každopádně tady vlastně my můžeme vložit peníze, což je hned tady. A vlastně hned po registraci, tak myslím, že jsem měl automaticky účet v dolarech. Já jsem si udělal účet teda v českých korunách.
kam jsem si vložil právě nějaký první peníze. Jde to udělat úplně jednoduše. Jo. Tady si zvolíte účet, dáte bankovní převod, například pokud chcete samozřejmě třeba přes kartu si posílat peníze, můžete, jenom je ten poplatek. Já posílám peníze přes bankovní převod, přijde mi to lepší prostě. Mám takový pocit, že když tam posílám peníze, tak hned druhý den je tam mám, ale to se asi může lišit od toho, jakou máte banku a tak dále. No jinak pokud byste chtěli třeba mít to taky účet v českých korunách, tak tady klikneme na moje účty a tady vlastně vidíte, že já mám teď momentálně 3 účty. Je to kvůli tomu, že jsem prostě si založil ještě pak jeden korunovej, nějak jako jsem to chtěl zkusit. Chtěl jsem tím hlavně vyzkoušet, jak se s tím potom bude pracovat. A je to vlastně docela jednoduchý, prostě vy se můžete překlikávat i potom v tom rozhraní té aplikace třeba, tak se můžete překlikávat mezi těmi účty docela v pohodě. Tady vlastně vidíte, že my budeme se pohybovat na tomhle mým účtu, kde je teď momentálně 10 050 korun. Těch 50 korun je tam, protože jsem to vkládal prvně na právě ten třetí účet. Tamhle ten, jelikož nebudeme používat, tak jsem to nenechával. A vlastně jsem takhle klikl na ten účet, kde jsem to měl, dal jsem tady takhle přesun a ty peníze jsem přesunul prostě na ten hlavní účet, který my tady budeme používat a který si tady budeme prostě ukazovat pravidelně. Úplně upřímně jsem tady neviděl, že byste dal nějak třeba ten účet zrušit, takže ho tady prostě takhle mám. Úplně to ničemu nevadí, takže si ho takhle nechám. No jinak hned tady vidíme, takže jsme tady vlastně v záložce reálné účty. To je taky docela důležitý, když tak si říct, že vlastně tady máme demo účty. Pokud byste chtěli demo účet, tak tady takhle nám to píše, že se můžeme vytvořit v mobilní aplikaci. Další věc, XTB má mobilní aplikaci, můžeme si ji stáhnout, já ji třeba mám. Je to docela jako příjemný na používání, takže to když tak doporučuji, třeba pokud se rozhodnete investovat přes XTB, tak určitě si tu apku stáhnout, je to fajn. A ten demo účet je vlastně na to, že si můžete zkusit prostě investování nebo cokoliv, co XTB takhle jako dovoluje vlastně s fiktivníma penězma a zkusíte si to prostě předtím, než tam dáte své vlastní peníze, o tom je demo účet. No jinak dál, tady máme můj profil, tak tam prostě mám nějaký své osobní údaje, klasicky tady vzdělávání, tam se pak můžete mrknout, třeba jestli by vás tam něco zajímalo. To už samozřejmě záleží na vás, to nechám na každým. Mě vlastně tady, co mi přišlo důležitý, tak je hlavně tohleto, že tady vlastně můžete dát přidat účet, jo, tady si vlastně můžeme založit účet v dolarech, eurech nebo korunách. Já, když dám takhle CZK, tak potom dám potvrdit, tak vlastně vidíte, že jsem tady otevřel další účet, jo. Takhle jednoduchý to je. No tady pak dáte vklad, můžete tam vložit peníze. A tak, tohle je, myslím, nejdůležitější na tom profilu investora. No, takže se pojďme podívat vlastně do Xstation 5, což je webová aplikace od XTB. Tak jo. No, jsme tady. Tady teď vlastně vidíme tu webovou aplikaci. Tady vidíme těch 10 050 korun, kterou mám na tom účtě. Tady vlastně si můžeme překlikávat mezi těmi účty. Já jsem teď na tomhle tom. Tady se nám to znova načítá teda. No, tady vlastně totéž. No tady, co dál můžeme vidět, tak tady vlastně vlevo jsme takhle v záložce moje obchody. Tady pak máme nějaké investiční plány, to si ukážeme třeba příště, protože si myslím, že by to video už bylo poměrně dlouhý, asi kdybychom si to ukazovali teď. Každopádně tady si prostě můžete sestavit nějaký svůj investiční plán. Asi si to ukážeme pak někdy příště. Jo, tady pak máme nějakou elektronickou peněženku, tady úroky. No tady vlastně vidíme, že mám nějakou korunu 73 halířů úrok. Vidíme tady volné prostředky, průměrné volné prostředky, to moc nechápu, protože jsem tam posílal jednorázově těch 10 000, ale dobře. No tady vlastně máme nějaký shrnutí, prostě takhle nějaký přehled, historie výběrů, nějaký informace. Jo, tady pak nějaká podpora, pomoc, nastavení, odhlásit se, jasně. No, my půjdeme teďka teda do záložky moje obchody, kde vlastně si můžeme koupit akcie, ETF a tak dále a tak dále. Když tak jenom pozor, jo, tady takhle dávajte si pozor na to, co vybíráte, jo. Pokud si nejste jistý, tak si fakt klidně zkuste radši demo účet, anebo prostě si zjistěte předtím, než tady budete něco vybírat,
co konkrétně chcete kupovat, jo. Protože jak vidíte, tak je tady vlastně CFD, což znamená Contract for Difference, a to jsou rozdílové smlouvy. To je poměrně dost rizikový a většina lidí na tom ztrácí peníze, přibližně 76% nějak, nebo 75% účtů jsou ve ztrátě. Takže na to bacha, jak říkám, jako lepší si myslím zjistit si předem, co chci kupovat, než jako potom tady vlastně jít si jako něco vybírat sem prostě. Je dobrý si zjistit vyloženě nějaký třeba ticker, podle kterého to budu hledat a tak dále. No a my si dneska koupíme něco za těch 10 000 a vlastně, jelikož je tohle nový účet a zakládám nový portfolio, tak co si budu chtít určitě koupit, tak je nějaký ETF a bude to pro dnešek nejspíš, nebo určitě bude to pro dnešek S&P 500. Takže já tady zadám ticker takhle CSPX. Tady vidíme takhle S&P 500. A teď dáme si tady zobrazit graf. Takhle tady. No, zobrazil se nám tady graf. Tenhle graf je hodinový, to vidíme tady. Tak se přehodneme určitě na nějaký větší time frame. A dáme tam takhle měsíční. No, to je dost lepší. A tady vlastně normálně kolečkem u myši, tak se ho můžete odscrollovat ještě dál, jo. Že vlastně teď ho mám přiblížený, je to furt měsíční graf. Takhle se ho oddálím úplně, co nejvíc to jde. Takhle ho mám oddálený a takhle se mi to líbí nejvíc. Je to samozřejmě taky na každým, jo. Já prostě mám radši, když ty grafy vidím takhle. No tady vlastně vidíme, jak se ten graf v čase vyvíjel, kdy měl nějaký propady a tak dále. No jinak proč vlastně S&P 500 a proč vlastně tohle ETF, tak pokud byste nevěděli, co to je, dělal jsem video vyloženě o ETFkách, tak si ho klidně pusťte. A pokud víte, tak samozřejmě tím líp. No tak pojďme na to, jo. Tady vlastně takhle vidíme cenu, za kterou se teď momentálně dá koupit a cenu, za kterou se dá prodat. Je to tržní cena. A my teď si budeme kupovat to S&P za nějakou část, nedáme do toho celých těch 10 000, necháme si ještě nějaký peníze z těch 10 000 na něco jiného. Tady vlastně takhle buď tím plusem nebo minusem si můžeme vybrat, jakou část toho ETFka my chceme koupit. A vlastně vidíte, že můžete investovat skoro jako jakoukoliv částku. Jo. Vidíte, že prostě tady já to můžu takhle dát prostě na to, že investujeme teď nějakou korunu 54 halířů. Jo. To samozřejmě jako nebudeme dělat, ale tím chci jenom říct, že nemusíme kupovat za celých těch $723. Jo. No, my třeba do tohoto ETFka budeme chtít teď zainvestovat, dejme tomu třeba 5 000, dáme to takhle na 0,3, anebo můžeme investovat vyloženě podle částky, což je možná trochu lepší, tak přepneme to tady takhle na přepnout částku a teď vlastně tady dáme takhle 5 000, klikneme vedle, aby se nám to aktualizovalo, tak a to vlastně odpovídá nějakých 0,32 něco jo, toho ETFka. No, klikneme tady na buy. Jo, tady vidíme, že zadáváte objednávku na nákup 0,32 něco frakčních práv Core S&P 500 za tržní cenu. Zadaná částka 5 000, objem objednávek zase těch 0,32 něco. Finální výše investice. Jo, tady si můžeme přečíst prostě. Jo, je tady nějaký směnný kurz a nějaký poplatek, jo. Tím, že vlastně my kupujeme ETF, který je v dolarech a my jsme vlastně na korunovým účtem. No, za mě takhle dobrý, takže já dávám potvrdit. No, tady na mě něco vyskočilo, tak doporučuji, když tak, pokud to tam budete mít taky, tak tady si to přečíst, jo. Já řekněme, že si to teď jdu přečíst. Tak jo, klikám tady na přijímám. Tak vlastně ve chvíli, kdy jsem klikl na přijímám, tak potom jsem musel dát teda znova tady koupit a už se mi to bez problémů koupilo. No, tady vlastně teď momentálně máme teda objem těch 0,32 něco. No pak tady máme aktuální hodnotu. Je to kvůli tomu, že tam jsou prostě nějaký ty směnný poplatky a je tam rozdíl vlastně nákupní prodejní ceny. To úplně normální, jako to je prostě běžný. No tady na tohleto se vlastně podíváme potom za nějak přibližně ten měsíc. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Já vám to ukážu. No tady jinak vidíte, že vlastně nějakých minus těch 50 korun
To je prostě v důsledku toho, jak jsme teď koupili tohle a že jsme tady teď v nějakým mínusu. Ve chvíli, kdy se nám to překlopí do zisku, tak tady prostě budeme mít samozřejmě peněz víc. No tak jo, takže tady jsme teď vlastně koupili S&Pčko a pojďme se podívat, co bychom mohli koupit dál. No tady vlastně vidíte takhle, tady si můžete dát do oblíbených prostě nějaký instrumenty, který chcete. Tady vidíte nějaký jako populární a tak dále, jo. Na co já se chci podívat, tak jsou takhle nějaký další ETFka a jasně tady vidíme prostě nějaký další ETFka, jo. No, co dál bychom mohli koupit, tak je nějaký světový ETFko, takže já tady dám takhle EUNL, tady máme takhle toto, znovu si tady otevřeme graf určitě, dáme takhle tady graf, tady si přepneme zase z hodinového grafu, si dáme měsíční, no zase to úplně oddálíme, co se dá. Tady takhle vidíme vývoj vlastně tohoto ETFka a zase si něco koupíme. Takže dáme tady přepnout na částku a budeme kupovat tady třeba za 1000. Dělám to hlavně kvůli tomu, že za ten měsíc, jak se to znovu ukážeme, ať tady máme prostě i nějaký srovnání jako těch ETFek. Takže máme tady 1000, vidíme, že to odpovídá prostě přibližně 0,36 toho ETFka. Klikneme na buy. Znovu jo, nová tržní objednávka. Je to v podstatě to stejné, co jsme měli předtím. Já dávám potvrdit a máme nakoupenou. Tak jo, takže teď momentálně jsme nakoupili teda S&P 500 a světový ETF. No, co tady máme dál, jo? Tak máme tady takhle hodnota mých obchodů. Tohle mi přijde lehce matoucí, protože my vlastně jsme teď investovali 6000, ne nějakých 9900 něco. Tady tohle je vlastně součet těch obchodů plus volné prostředky. Takhle vidíme tady volné prostředky, máme 4052 korun, který můžeme dál investovat. No hele, vzhledem k tomu, že jsme u videa, který mi přijde, že je spíš jako pro začátečníky, tak já tady nechci asi úplně moc jako teď vyložně vybírat nějaký konkrétní akce. Přijde mi, že ty ETFka jsou na tohleto video trochu lepší. Nicméně ukážeme se tady nákup třeba nějaký známý akce, jen jako ať prostě bychom si to tady ukázali. Ale klidně mi dejte vědět do komentářů, co třeba myslíte, že bych měl koupit dál, a já pokud to nebudu vyloženě jako proti tomu, tak to můžu nakoupit a můžeme pak sledovat prostě, jak se to bude vyvíjet v čase. A dejte klidně vědět třeba, proč byste to koupili, proč si myslíte, že je to prostě dobrý nápad, a něco si tady k tomu řekneme potom v dalším videu. No jinak teď teda ještě, abychom si koupili nějakou konkrétní akci, tak pojďme se nakoupit třeba, nám to nabízí teda Apple, pojďme si nakoupit ale něco jiného, pojďme si nakoupit třeba Google, si zadáme takhle. Tak tady vidíme takhle Google, Alphabet, akcie klas A. Klikneme na to, tady vidíme takhle zase to stejný. Dáme tady vlastně nějakou částku, přepneme na částku znovu teda a dáme tady třeba, ale dáme tady třeba 500 klidně, jo. Tak 500, dáváme tady buy. Tak znovu, tak tady dáme takhle znova potvrdit a máme akci Apple, no máme frakci akcie Apple 3DA za nějakých 500 korun přibližně. No, tak pojďme si tak nějak přibližně zaokrouhlit ten zůstatek, který tam budeme mít, ať nám tam zbydou nějaký ty 3000, tak ještě koupíme něco za 500, taky ať potom vidíme vlastně za měsíc, jak se nám to vyvíjí, ať máme víc těch instrumentů na porovnání. Tak pojďme nakoupit třeba ten Apple tady koupíme, jo. A hele, tady vidíte zrovna teda Apple, tak tady fakt opatrně na to, jo. Vidíte, že tady máme Apple akcie a vidíme, že tady máme Apple CFD. Jsou to absolutně jiný instrumenty, jo. Takže fakt opatrně na to, co kupujete, na co klikáte. Tak my tady klikneme na Apple akcie, tak a koupíme si akci Apple za 500, tady si to musíme přepnout teda na částku. No jasně, tak 500. Dáváme zase buy, tady je znovu to stejný, dáváme potvrdit. Tak a koupili jsme akci Apple.
nebo zase frakci akcie Apple. No, do dalšího videa si tady necháme takhle ve volných prostředkách nějaký ty 3000, který jsme dneska nainvestovali. A pokud objevíme nějakou akci třeba, která by nám dávala smysl, případně pokud to budeme chtít dát do nějakého ETF, tak to investujeme příště. Vy mi klidně dejte vědět do komentářů, co si třeba myslíte, že by bylo fajn koupit, nebo o čem třeba přemýšlíte vy a můžeme si k tomu něco říct v příštím videu a případně si to tady společně můžeme nakoupit. No takže tak, to je pro dnešní video všechno. Zhruba za měsíc tak tady uvidíte nějaký update a mám v plánu tohleto dělat pravidelně, prostě asi zhruba každý ten měsíc. Další měsíc tak vlastně k těm 3000 volným, co tady máme, tak si přidáme další 3000 a někam je prostě zainvestujeme. No jinak, kdybyste chtěli, tak mám Hero Hero, kde se teď můžete přidat za nejnižší možnou částku, kterou vlastně Hero Hero nabízí. A tam si můžeme napsat, kdybyste třeba chtěli se mě něco zeptat, tak tam je pro to prostor. Případně je tam i pro začátečníky návod, jak vlastně s investováním začít. A to třeba i s mojí podporou, kdybyste prostě chtěli. Jak říkám, Hero Hero je hlavně o komunikaci u mě. Žádný zázračný strategie a takovýhle nesmysly, tak tam nenajdete. Je to prostě o tom, že se tam můžeme napsat, můžeme se tam pobavit o tom, co nás napadá a tak dále a tak dále. Takže pokud chcete, koukněte, pokud nechcete, úplně v pohodě. Nezapomeňte na to, že u XTB tak můžete získat akcie zdarma a my se uvidíme do dalšího videa. Mějte se. Ahoj.